Vy moc lidi dobře víte, jakou hru jsme tady dlouho neměli. Přesně tak, puzzle hru, ve který nedává vůbec nic smysl. Vidíte u hry, která se jmenuje Displays Puzzle. Tato hra je prostě jedna z takových těch klasických her, který jsme hrávávali před hodně dlouhou dobou, kde vždycky budeme mít nějaký puzzle úkoly, který budeme muset nějak vyřešit a vždycky se něco uděje. No a proč jsem říkal, že to většinou nedává smysl? Protože to opravdu občas nedává smysl a jsou to úplně totální kraviny. A tak aspoň doufám, že se nad tím zasmějete. Pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like. Merch, když tak najdeš dole v popisku videjka, ale my už se budeme toho vrhnout. Jakože tady hned na začátek máme věc, kterou musíme udělat, a to konkrétně to, že musíme na tu holku prostě nějak jako zapůsobit. To uděláme jenom tak, že si samozřejmě změníme nějaký ten haircut, změníme si to, co máme na sobě. A počkej, jako vezmeme si na sobě ty věci a jakože se z nás stane šprt. Takže ona neměla prostě zájem o ty největší frajírky, které jsou na škole. Ona má zájem o šprty, který prostě čtou knížky. Vidíte, jak je úplně nadšená? No velmi zajímavé. Pojďme pokračovat dál. Musíme tady tu holku udělat krásnou. Jenže krása je polemizující. No to je jedno, tak či tak, musíme tu holku ostříhat, takže ostříháme jí vlasy. Uděláme jí rovnátka, protože tyhle ty zuby jsou fakt jakože nechutný. A samozřejmě jí uděláme nějaký ten make-up základní, aby teda samozřejmě nějak jako vypadala. A jo, nádherná holka je z ní. Ježiš, má paint the picture. OK, máme teda nějak jakoby vybarvit ten obrázek, jo. Takže dáme tu barvu tady. Teď dáme dvojku na dvojku a trojku na trojku. OK, velmi dobrý, velmi pěkně hezky vypadající obrázek. Keep her warm. Pozor, holka je venku jenom v minisukni a v tílku. Co to je za logiku? Proč by někdo takhle šel ven? Já to třeba fakt nechápu, já bych takhle nikdy v životě ven nešel. Takže co uděláme? Dáme jí samozřejmě kabát, dáme jí botičky, no... Vážně jí není zima? Vážně jí na ty nohy není zima? Vážně? No a samozřejmě dáme sem takovýhle krásný barel s ohněm. Jo, já bych teda to spíš viděl na to, že bychom jí teda dali nějaký kalhoty, protože mini sukni vejt venku? Jste se zbláznili. Defeat the tux. Oh, pozor, že máme tady nějakou holku, která evidentně jako je bezbraná a ten týpek jí chce, já nevím, něco s tím prostě udělat, jo, rozumíme si. Takže pojďme udělat tady z tý holku Wonder Woman. Dáme jí ten komplet, dáme jí tu čelenku a dáme jí laso pravdy. Pěkně. Yes. To se povedlo, ty kráso. OK, turn him into artwork. Pozor, tady z tohohle týpka prej máme udělat nějaký art, jakože nějakou sochu, nebo já nevím. Nicméně uděláme z něj mořskou panu. Čuž dělá to. Takhle mu tohle tomu dáme, dáme mu tohle a dáme za něj krásný obraz. Kámo. Nejde nádherná mořská víla. Další level, date night. Počkej, co? Kámo, co to tady vidím dole, že týhletý holce mám dát? To ne. Jako vážně, tady mají mít rande a prej, že musím tady z tohohle teda udělat nějaký jako pořádný rande. Ježišmarja, no dobře, pojďme na to. Týhletý holce dáme teda ten komplet. To začíná být docela zase perverzní, že jo? Jak to říkám většinou, tak prostě v těch hrách, kámo, jsou vždycky takovýhle prasácký věci. Já nevím proč, jako kdo to vytváří, nebo jako jestli tím chtějí zaujmout prostě ty hráče, nebo já nevím. Ale v každý z těch puzzle hrách jsou tyhle ty prasárny. Tak či tak ještě prý máme dát tý holce tyhle ty pouta. Wow. A dokonce tohoto týpkovi dáme asi nejspíš bičík. Vážně, co tohle to je za první rande, kámo? Let's go, máme tady pláž a co teďko tady máme udělat? Bring it out the girl. Takže máme teda vytáhnout ven teda tu holku a ona teda, jo, se jde opalovat. Nádhera. To je všechno. Ježíš má make her rich, tady z tý holky, evidentně jak popelka, kdyby to bylo, tak z tý holky máme udělat princeznu. Dáme jí šaty, dáme jí takhle nějaký žezlo a i tu korunku. Velmi dobré, je spokojená. Help the wife revenge. Ježišmarja, ta ženská je tohohle týpka žena, je jeho manželka. No a ten týpek, ty kráso, úplně, já nevím, jak to říct, on prostě... Tam má milenku. Takže uděláme z týhletý naší ženy, uděláme nějakou čarodějnici. Ne, počkej, takže ne. Vej. To teď mám dát do ruky. Tak mám tohoto odemknout, jasně. Jo, až teprve teď mám dát ten čarodějnický klobouk a dám jí tu kouzelnickou hůlku. O, to je
ústí. Velmi dobré, ty krásy, to se mi velmi líbilo. Get him out of trouble. Tady ten týpek evidentně přišel do koupelny, když tam byla ta ženská, takže jo, počkej, musíme z toho týpka udělat jakože nevidomýho. To je jako dobrá výmluva, tyjo, to je fakt skvělý. Takže mu dáme takovouhle hůl a samozřejmě psa. A jo, já nic neviděl, já jsem to nevěděl, že tu jste paní. Ježišmarja, to je tak divný tohleto, to je fakt tak divný, kámo. Change her outfit, pozor, holka je na modní přehlídce, ta, co by tam teda měla být na tom molu, ale prostě má na sobě nějaký divný outfit, takže bychom měli asi trošičku jí změnit. Dáme jí tuhleto, ten top, dáme jí tyhle ty šaty, nebo do sukni. A pak jí dáme samozřejmě nějakou tu krásnou čelenku a vypadá jako kdyby byla ty krásu z Brazílie při nějakým, jak se mu říká, festivalu. Jo, to bude prostě, kámo, festival v Brazílii. Make his dream come true, ježišmarja. Tenhle ten týpek chce být prostě nějakou bílou, jo. Proč? No dobře, takže z tohohle týpka teďko uděláme vílu. Dáme mu šatičky. Okej, dáme mu křídla. A dáme mu tuhletu věc do ruky. Tohle je fakt, kámo, divný. Save her from drowning. Pozor, to je Black Widow. Oni ji hodili do vody se 100 kilovým závažím. No to si děláš legraci, takže nemůže vyplavat nahoru. Dobře. Takže dáme jí tyhle rukávky na ruce. Musíme jí prý dát i plavky, což teda reálně nechápu jako proč. Proč prostě, kámo? No a samozřejmě odstříhneme to tady to dole, aby teda vyletěla nahoru a je to v pohodě. Match the right shoes. Pozor, máme teda přiřadit správný boty ke správným lidem. Takže tady ta holka má podpatky, to je jasný. Ty špinavý boty jsou ke špinavým botem a potom má týpek, který mít nějaký sportovní boty a je to ideál. Help vampire fall to sleep. Ježišma, pozor, máme tyhle tý holce nějak jako udělat to, aby teda ona jako usnula, jo, takže počkej, máme dát tady tohle závěs, super, pak jí dáme roušku na to, aby necítila česnek, no a samozřejmě odstřihneme teda přísun energie, aby tady teda nebylo světlo a upír konečně může spát, takže nádhera. Make him more modern, ježiš má, z tohoto týpka prý máme udělat daleko více moderního člověka. Takže to uděláme samozřejmě tím, že mu dáme teda tu věc na sebe, takže je takový hezky upravený. Dáme mu lepší telefon a samozřejmě mu ustřihneme sluchátka, protože kámo, v dnešní době mají všichni bezdrátový sluchátka. Finish the Taj Mahal, dobře, dáme teda dohromady Taj Mahal. By the way, to je jedna taková krásná jako raritní stavba z Indie. Je velmi pěkná, abych se tam jaký někdy chtěl na toto podívat. Give the man a makeover. Pozor, tady z tohohle týpka prý máme udělat nějakýho hezkýho chlapa, jo, pro tu krásnou ženskou. Takže, dáme mu samozřejmě nové věci na sebe, boholíme ho. A dáme mu samozřejmě do ruky ty nějaký dárečky pro svoji ženu na Valentína. Wow. Takže nádhera. Make a burger, máme udělat burger, lidi, jo, takže potom máme takhle základ, takže dáme tam samozřejmě maso, sejra, bulku a máme krásný burger hotovej. Koukej, jak se úplně krásně zbíhají sliny, úplně nádhera. Make breakfast, takže máme udělat prej nějakou snídaní. Tím pádem, přemýšlím nad tím, jak to uděláme, dáme tam nejdřív slaninu, samozřejmě, ta nám se hezky opeče, pak tam dáme vajíčko, nádhera, a teďko k tomu akademu dáme ten džusík, pokud to teda samozřejmě půjde, počkej, jo, hele, džusík, nádhera. Super, máme to vyřešený. Jak mu to chutná schválně, zatím teda vypadá, že mu to teda dobře chutná. Asi jo, asi chutnalo. Dekor the snowman, takže máme tady teda nějakýho sněhuláka, který ho máme takhle krásně zdekorovat a jo. Počkej, on je oživlej, to je fakt divný. Find food for Snow White. OK, pro sněhurku máme najít nějaký jídlo. Takže, hele, trpaslíku, musíš udělat jednu věc, jo. Tady máš rostlinku, ty to zalej. A potom by si tomu samozřejmě mohl přidat ještě tady nějakou injekci? Ne, počkej. Aha. Ona ale teďko umře. To jsem asi
podělal, co? Passing the road, ok, tyhletý holce teda nevím proč furt neustále takhle teda tady jdou nahoru ty šaty, nevím proč si to furt neustále drží a to je jedno. Dáme sem takhle, počkej, ne, to musíme nějak vyřešit. Ona právě chce přejít přes tu silnici, takže počkej, nějaký míč, nějakou myčinu, nebo tohoto bychom mohli dát teda jiné. Kávo, já třeba teď vůbec nevím, počkej, červenou, ok, ty dáme sem tohle a tohoto dáme jí. Nádhera. Ok, pozor, máme teďko dej tohohle týpka nějak jako usvědčit z nějakého jeho zločinu, jo. A to uděláme tím, že mu dáme teda tu parouku, dáme mu ty krásné šminky. No a samozřejmě ho i trošičku oholíme, jo. Uvidíte sami, že to je on. Na 100%, věřím tomu, hele. No jo, to je on. Prostě, tež za katr. Fix the keyboard, když má pozor. My tady máme nějakou rozbitou klávesnici, takže hele, tady dáme CTRL, jasně. Tady dáme S-ko a space dáme sem. Dobrý, je to vyřešený. Give grandma medicine. Pozor, tětí babičce máme prej dát její medicínu. Takže hele, dáme tady televizi, ano. Přepneme kanál, aby jí to teda nějak jakože zajímalo, teda pokud to samozřejmě půjde. Dáme jí ovladač, ano, hele, hele. No, už najednou slintá a teď jí dáme medicínu. Nazdar. To je jak prostě donutit starého člověka, aby si vzal medicínu, to je fakt šílený, jo. Finish the puzzle, ok, máme tady teda dát nějakou ženskou, jasně, takže tady dáme teda ženskou. Zase prostě je to tak jak perverzní, to je strašný. Open the wardrobe, počkej, co bude vevnitř? Začínám se trošku bát, ok, počkej, takže dáme teda sem tohle. Dáme tam potom na to ten zámek. A teď to odevřem, takže schválně, klíč. Co bude vevnitř, kámo? Takže zase její přítel s nějakou milenkou, vážně. Make him confident. O, pozor, takže máme teda se nějak tý holce teda jako svěřit tomu, že prostě jí hrozně má rád, jo. Ale to uděláme tak, že vezmeme si samozřejmě tuhle tučinku, ne? Počkej, tak jinak. Počkej, tak dort. OK, počkej, takže on je teď tlustej. Teďko začneme teda posilovat, jasně. No a teďko, jo, že se ještě naolejujem. To je docela dost divný, že jsme takhle naolejovaný. Zachraň tohle týpka, takže uděláme z něho ninju. OK, čuská, mohla, vem si nůž. Yes! What? Vážně? Já bych to viděl na to, že teď bychom to lidi dneska ukončili. Ta hra se mi velmi líbí. Nejen, že to teda nebylo nějak extra perverzní, ale prostě byly tady docela originální věci. Takže pokud byste chtěli pokračování, hoďte samozřejmě like. No a uvidíme, třeba bychom udělali pokráčko. Takže zatím se mějte a zatím. Čus.